Dámy a pánové, Libor Bouček. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás na setkání rekvizit televize Prima. To víte, hosté dochází, musí přicházet rekvizity. Toto je rekvizita 1, já jsem rekvizita 2 a toto je budoucí rekvizita 4. To je pravda. Mimochodem už jen rekvizita 3. Ano, na to dojde, ale vy se znáte, že s Jakubem dlouho, jakoby ne, jako že z pořadu jenom. A nevyrušuj mu, já. Vzhledem k tomu, kterak se Jakub svěřoval se svými útrapami z dětství, vypadá to, jako bychom se znali z nějakého výchovného ústavu. Což je vlastně pravda, protože my se známe s naší alma mater, kterou jsme oba dva úspěšně nedodělali, což je Akademie muzických umění, konkrétně Divadelní fakulta. A co ty jsi tam studoval? Produkci. A pan Prachař tam studoval? A proč jsi... Herectví! A proč jsi taky nestudoval? Ale na alternativní větve. Ano. Ale jsem loutkář, ručnička. Produkce byla ve třetím patře a vy jste byli ve druhém patře. My jsme byli ve druhém pod střechou, hned vedle katapu. To byla katedra alternativního a... jak to bylo? Nevadíte si? Ne, jednou něco to bylo. Pedagogika ještě to byla. Jo, ano. To byl pan profesor Ivan Vyskočil. Pan profesor Ivan Vyskočil. To jsme obdivovali. Tomu rozumím. Prosím tě, mimochodem říkali jsme Kuba velký slavistický fanoušek. Ano. Ty Sparty? Ano, ale jako oni ty slávy si to mají tak, že vlastně jsou opravdu vždycky velký fanoušci, ale my Spartané jsme tak jakoby klidní fanoušci. My prostě držíme a věříme. Vytanul mi na mysli... No, abyste neplácali, že jo, že jo. Vidíte, a taky si všimněte, že my jsme klidní fanoušci a zatímco zde přijde přirozený potlesk a hned přijde útok od slávisty, no. No, takový poloútok. Jo, ale hned je tady útok. Od nás, od Spartanů, se útoku nedočkáte. My jsme vřelí a všechny vás srdečně zveme na Letnou, která už je rok zcela vyprodaná. Dobře, mě vytanul na mysli Spartan kolečko a to je o něčem bude jiným. Ale já jsem slyšel, vy jste spolu založili recesistickou skupinu s Kubou. Leckdy bez poenty. No ne, my normálně to děláme v televizi, to je to. No, to není. Ne, že jste to založili a dokonce někdo říkal, že by chtěl získat členskou průkazku. No ne, my jsme to jakoby nezaložili, my se tím živíme. Což je na tom to strašný, že vlastně skutečně my se živíme, co by bez poenty, ano. Jo, ty myslíš zájmovou recesistickou skupinu? Jaká je to? ČATH, myslím. Založil Libor. No. Aby... Protože od té doby, dělá hodně, nemůže pamatovat, co od té doby, co skončily televizní ceny, tak on, aby nám mohl něco občas předávat, tak to vymyslel. A já jsem třeba rovnou vstoupil do Síně slávy. No. To je pravda, je to Česká akademie televizního humoru leckdy bez pointy, tak se to jmenuje, ale to není recesistická skupina, to je celá seriózní akademie, která si potají zatím rozdává ty televizní ceny, protože zrušili TT. Já jsem si zatím cenu nedal. No, já ti to letos předám. Ale on je členem Síně slávy, společně s Richardem Genzerem. Tomu rozumím. Mimochodem, a Zuzanou Strakovou ještě. Že jsme tam dali i vlastně ty řemeslné kategorie, abychom nějakým způsobem postihli celou tu televizní formu, tak je tam i kostymérka. To je hezký od vás. Mimochodem... Protože je jediná, která pije víno. Závodně. Ne, my jsme říkali, že Kuba je výborný muzikant, ty prý taky zpíváš. Ano, ale takhle, to, že já zpívám, tak to ví málo lidí a existuje jenom jeden člověk, který si myslí, že umím zpívat a to je Jakub Prachař. To znamená, že mě leckdy nutí k tomu, abych zpíval, ale většinou to končí trapasem. Ne, protože Libor mě poslal video z Thajska, kde byli na Nový rok a tam pod těma, tam na té pláži byly různý ty pódy a pod těma pódyama vůbec žádný lidi. Ale potom tam byl Libor, který zpíval všechny jakoby písničky kapely Krištof a přišli Rusové, Kazachstánci, Uzbekové, no prostě měl plno. No, to je pravda. To jsem vystupoval takhle, zmocnil jsem se mikrofonu a to bylo v skutku jakoby jediný moje velký vystoupení, ale myslím si, že spíš ty Rusové přišli z toho důvodu, že viděli někoho, kdo je červenější než oni. A přišlo jim to, že vlastně jsou jako znova doma, takže to spíš nebylo tím zpěvem, ale tou mojí fyziognomií, která... To bylo v době, kdy Rusové ještě byli černý, teď už jsou bledí. To jsme zapomněli říct. No dobře, tak říkáš, že máš takovej jakoby dvoupromilový zpěv, že když přijde na to, tak pak zpíváš dobře. Ano, ano, ale většinou musí i ta společnost být vlastně. Já zpívám výborně tím dvoupromilovým zpěvem pro dvoupromilovou společnost. Dobře, já myslím, že zpíváš výborně, dokonce v klipu se si v jednom objevil, v krásném klipu, jo. No. Ukáž. Ukážu. České, ženské, here's it all,
Což je samozřejmě nutno říct ze speciálu, máme rádi Česko a pro Jiřinu Bohdalovou. Teď se známe taky pan Prachař prej s paní Bohdalovou. Jo, to je pravda. To je, no, tak, takhle se známil. Myslím si, že prohloubil to naše poznání, protože my jsme se tak jako potkávali s Jiřinkou, ale jednoho dne v neděli zavol Jakub, že dělá husu a ať přijedu. No a tak jsem přijel a tam vlastně byl Jakub a Jiřinka. Jo, jo. Je Jiřina. A tak jsme tam byli a zhruba ve 2 hodiny nám Jiřinka řekla, že nic nevydržíme, že jede domů a tak jsme to rozpustili. Ale to bylo proto, že jsem si nevzpomněl na nikoho jiného, kdo umí dělat knedlíky. Já jsem se dočetl o ní, že ona dělá výborný knedlíky, tak proto jsem jí zavolal. Jinak bych jí samozřejmě nevolal, protože proč? A měli jsme tu možnost ten večer vyslechnout celá upřímně naprosto obdivuhodný dějiny 20. století a jenom smeknout. A já mám hrozně rád její společnost celá upřímně a vážně. Protože někdo, kdo si drží tolik dekád ten level toho úspěchu takhle vysoko a pořád má pokoru a obrovskou lásku k té práci, tak tam fakt člověk jenom poslouchá. A myslím, že to je snad jediný člověk, kdy my mlčíme. Jo, to je pravda. Že to jsme fakt zažili, že jsme s ní seděli a ona vyprávěla a my jsme mlčeli, ne protože bychom se jí báli, ale protože mluvila zajímavě, na rozdíl od nás. No. A jako s málo kterým člověkem si dneska sedneš a vypráví ti příčetně o věcech, který si už, myslím, 99% lidí nepamatuje a když, tak úplně blbě. Takže to z toho vážně stojí za to. Jo. A já vždycky říkám, že sedím s 15-letou kamarádkou, která má tělo 96-letý dámy, jo. Ale ten mozek je naprosto fantastický a je mi vlastně ctí, že jsem to mohl zažít a furt to ještě zažívám a myslím, že zažívat ještě dlouho budu. A mě vede i k tomu, že vlastně někdy člověk, obzvlášť když je mu třeba 25-30 a říká si, že vlastně už má tu cestu jako jasně danou a že tohle je ten názor a já jsem v tom pevnej a přestane se spochybňovat, tak tady najednou jakoby se mu i automaticky vrací ty pochyby a pokora, protože naslouchá těm, kteří tu zkušenost mají a ta zkušenost je hrozně důležitá, a i když máte na ten svět nějaký jako moderní pohled, tak podle mě pořád ještě ta zkušenost jako má nějaký význam a člověk by měl těm lidem naslouchat. Takže myslím, že i nás vede k tomu, abychom víc naslouchali. No. Já ti naslouchám. Já vím. Tenhle pořád by měl jít, myslím, až od 11. No on už jde od 11. Jo, on už jde. Jo. No počkej, když jsme u toho, tak máme rádi Česko, jsme zmínili. Ty jsi s ním spojený od začátku. Jakub tak, takový. Jo. No ale ne jako kapitán, že jo? Jako kapitán? No jako kapitán v Česku, já jsem od začátku jako kapitán. Úplně. Ano, od začátku. Ty tam seš, ten trenér tam není. A někde jsem slyšel, že ty jsi s tím tak spojený, že to jednou předáš synovi rovnou, že to rovnou zdědí, že už to máš nějak jako v závěti. No tak takhle je otázka, jak dlouho to ještě budou vysílat, protože my už jsme 3x bourali tu dekoraci, že jo, v podstatě. No vlastně pro nás každá řada je takový překvapení, že to no, znova. No a vždycky nás jako těší, že se na to někdo dívá a jsme za to strašně vděční a dáváme do toho hroznou lásku a snažíme se být co nejvíc autentický. Ale ano, bylo by to ideální, kdyby to syn chtěl předat, ale myslím, že v tuhle chvíli chce být spíš závodníkem, takže zatím na chvíli ustoupil z té cesty, ale já ho znovu násilím přivedu do toho studia a postavím ho k tomu mikrofonu. Já vlastně hodně věcí tak jako dělám násilím směrem k němu. Například ho vozím zásadně kolem stadionu Sparty, nikoliv, i když třeba jeden na chalupu je to kratší přes Eden, tak tam tudy jsme ještě nikdy nejeli. A dokonce jsem mu zatajil existenci jiných fotbalových klubů, než je Sparta. Takže on žije v tom, že fotbal hraje jenom Sparta. Tak on ještě malý, teď asi je někde na pohádkách, ne, tak jako by vyrůstá, nebo kolik mu je? Ano, on vlastně, jeho nejoblíbenějším člověkem není ani tatínek, ani maminka, ale je to Jan Maxián, aniž by to věděl, protože tady kamarád pana Prachaře a jeho, a můj kamarád taky, a náš kamarád, tak Jan Maxián, kromě toho, že je výjimečným hudebníkem, proto je v Česku a proto je v Tros Diskotékos, tak namluvil všechny postavičky a všechny hračky, co existují na tomhle světě, tak všichni hasiči, sanitky, myši, klokani, medvíci mluví hlasem Jana Maxiána. Takže vlastně on miluje nejvíc Jana Maxiána. Jo. Třeba namluvil postavu Chase z Tlapkový patroly. A to teďko je u vás hit doma. Takhle, to není hit. Já myslím, že to jde rodiče někde tak vědět, co je Tlapková patrola. Aniž by to chtěli vědět, tak prostě Tlapková patrola je číslo 1. A když mladý nespí, tak se volá Maxián, ale ten za litr. No, jo. Ale já jsem slyšel, že ty jsi měl nabídku v Tlapkově patrole. Dabu. Ano, já si myslím, že to jsem nějak tak, že jsem neměl čas, takže mi to jako těsně minulo, doteď toho lituju, ale je pravda, že Jan Maxián skutečně je schopen poslat originální vánoční vzkaz, poslal ho 23. prosince, co by Chase. Ahoj Alberte, tady je Chase. No a takhle, za 3 dny, což je 72 hodin, tak Albert ten vzkaz slyšel 6262krát. A vlastně tím jako zaplnil nám pan Maxián Vánoce, ale já jsem mu za to hrozně vděčnej a vlastně mu závidím i tohle, jak je blízko těm dětem. No.
To je krásný. Je to taková příležitost pro vás, kdybyste náhodou věděli, že vaše děti to mají rády. Jo. Neváhejte zavolat nebo napsat panu Maxianes. 1000 korun vám minutu 20 nandá, takže jste to v životě neviděli. Jsou to peníze, které se vyplatí. A samozřejmě v případě, kdy pro tuhle cestu zvolíte agenturu nás dvou, tak my jsme schopni celý ten vzkaz sehnat za 950 korun. To znamená... A k tomu dostanete kousavou příjemnou plstěnou deku. A osobní vzkaz ke kulatým nebo půlkulatým narozeninám v podání nás dvou. A zároveň přilnavou pánev. A v případě, kdy se rozhodnete pro tuhle volbu právě teď a během následujících 20 minut, jsme schopni k tomu dostat i kus bronzové sochy. Je zde samozřejmě taková varianta, že jestli objednáte do 15 minut, dostanete skleněné náušnice ve tvaru kapky, která vám vydrží na věky. A jak sami vidíte, pod námi už je časomíra, která odečítá 10 minut a v tuhle chvíli k této skvělé nabídce dodáváme ještě hřejivý polštář, který zapojíte do elektrického napětí a polštář dokáže hřát nikoli v 14, ale rovnou 15 minut. Zároveň, kdybyste jeli na výlet, není problém tento polštář naládovat baterkami, vydrží 8,5 hodiny hřát a zároveň jemně masíruje. A v případě, že jste přeci jenom nátorou ekologičtí, je schopné tento polštář připojit i na jízdní kolo a svým pohybem ho můžete nabít úplně stejně za 2 hodiny. Je samozřejmě pratelný a vyrobený z těch nejlepších ekologických vláken. A sami vidíte, šlapete a hřejete se. Teď jsem si vzpomněl, ale ty si navedeš k hudbě, prej bude taky, je možná, že bude i jazzovým klavíristou. Já si, takhle, jazzovým klavíristou, to si myslím, že k tomu mého syna, to si se díval na mě, ale vlastně se směl dívat na něj, protože co se týká jazzového klavíristy, tak to je věštba, kterou mu prorokuje pan Prachař, který, co se týká mého syna, je nedílnou součástí jeho vývoje od samotného, teda ne úplně od toho, od... Minule jsi říkal, že vidíš tenéra. Já jsem s tím nezačal, já jsem přišel zhruba 15 minut potom. Ale klepal si už v tu chvíli. Ano. No nic, ale... Liborku máme dole rozehranej pasián, kde pak seš? Já jsem říkal, ještě minutku. No, ale v podstatě my jsme měli takovou vizi, jména, a musím říct, že vlastně na přelomu roku 2020-2021 v době covidu, kdy nebylo možné se scházet, tak jediné, koho já jsem měl povoleného, byl on, tak on přišel těsně před půlnocí a vlastně řekl, jak se má ten syn jmenovat. A k tomu břichu, které vlastnila moje žena, tak zároveň k tomu břichu promluvil a řekl, bude z tebe muzikant. Což nás trošku zarazilo a pak řekl, jazzový muzikant. No, že ta zlá sudička trošku. Ne, to rodiče okamžitě vystraší. Jazzový muzikant, to je rozsudek smrti zás. Ale ne, Libor si představil, jak dlouho bude živit. No tak napořád, my už jsme si slíbili tady s panem Prachařem, že do té reduty budeme jednou za 14 dní chodit jako jediní. Tak. Já jsem dokonce doporučil Rybolovi, že by bylo nejlepší, kdyby tu redutu koupil a klukovi udělal takzvaně permanentní koncert. To je krásný. Mimochodem, ale musíme se zmínit o té manželce. To je nice experiment. Jo, na to mě zaujalo, že někdo vezme Miss Expert. Ano, to byl rok 2014, kdy se slavilo kulaté jubileum soutěže Česká Miss a připojila se k tomu Akademie věd, že vlastně jako jsou schopní predikovat absolutně s naprostou jistotou, kdo vyhraje. Že opravdu vzali všechny ty vítězky a medailistky z posledních těch 10 let. Sešel jsem se s tím pánem, co to reprezentoval, což byl vědec, který měl obrovský brýle a řekl, pane Bouček, já už přesně vím, která vyhraje. A tak vlastně jako oni to vypočítali a vytvořili takový jako obraz a zároveň řekli, že kromě toho teda tu dívku, která podle nich vyhraje, budou titulovat Miss Experiment. A já jsem viděl asi 3 dny dopředu a už jsem tehdy cítil jakoby jisté sympatie k finalistce číslo 1. Číslo jedna. Tak jsem říkal, to by bylo fajn, kdyby hlavně nevyhrála, protože pak samozřejmě v té konkurenci hráčů NHL a vlastně i domácí nejvyšší fotbalové soutěže, co já mohu nabídnout, nuzný příbytek v hlavním městě a maximálně kamarádství s nejkrásnějším mužem, co znám, tak to je jediný můj kapitál. Tak to by bylo lepší, kdyby skončila tak nějak jako to. A ty vědci odhadli, že vyhraje ona. Takže jí dali titul Miss Experiment, řekli, že objektivně z vědeckého hlediska je to nejkrásnější žena toho roku. No a naštěstí teda jako nevyšlo, zůstal jenom ten titul Miss Experiment. Takže já mám vědecky mám nejkrásnější ženu Česka. A já jsem teda jako ve shodě s těma vědcema.
Jo. A to mě se líbilo, takže ty jsi hned se zasekl u ty jedničky, jo? Pořadové číslo jedna, dál už to jako neskoumal. No, tak já jsem v podstatě ten katalog jako nedočet, no. Ale já jsem se s ní seznámil, bylo shodou okolností, já jsem se s ní vlastně seznámil na letišti v Dubaji, čímž jsem jí teda nesmírně urazil, za což se jí nepřestanu nikdy omlouvat, kdy jsem si myslel, že je to redaktorka pořadu Top Star tehdy. Jo, že to je jako studentka mladá, že s náma bude dělat ty rozhovory, takže jsem okamžitě začal na ní v podstatě, no, jak, strašidelný. Ona si to pamatuje, ona kdyby tady byla, by to řekla. Ale naštěstí pak mi bylo naznačeno, že to je finalistka číslo jedna, tak jsem okamžitě, jakoby, jsem začal chovat odtažitě až. Navíc Libor v té době neměl čas na něco čekat. To je taky pravda. Mimochodem, já si vzpomínám, ty jsi moderoval v minulosti českou mis dokonce takovým jako akčním hrdinou mého mládí. Ano, pojďme si pustit ukázku z finále 2010. Are you ready? No. Do like, close your eyes. Okay. Close your eyes. Zavři oči, Libore. Okay. Zavírám oči, moderátore. Ready? And one, two. Dámy a pánové, Jean-Claude Van Damme. Nemrkneš brvo, to je úplně jako... No, takhle, to bylo v roce 2010, kdy došlo k vystřízlivění mé televizní kariéry, kdy člověk, když dělal Vyvolený na Primě, tak měl pocit, vzhledem k tomu boomu, který se netýkal těch moderátorů, nebo jednoho, jedné, jo, ale jinak těch soutěžící, tak já měl pocit, že jako opravdu je to už tady, je taká kariéra a že už je to hotovo, tak člověku bylo 25 a vlastně jsem měl vidinu, že ty Vyvolený pojedou pořád. A pak po těch třech ročnících byl konec a dva roky jsem vlastně nedělal v televizi skoro nic a přemýšlel jsem, že se vydám úplně nějakým jiným směrem. A najednou přišla tahle nabídka a já jsem věděl, že tehdy to vysílala televize Nova. Já jsem velmi dobře věděl, že vedení tý stanice vlastně bylo absolutně proti mně, že jako to nechtěl a že jenom nedopatřením nakonec vlastně jako to na mě dopadlo, že už jsem podepsal tu smlouvu a já jsem byl připravený vydržet úplně cokoliv. Já jsem v tomhle přenosu visel v 10 metrech na takový jakoby lávce nejištěný nad tím pódiem, já jsem tam hořel a byl jsem jenom schopný udělat jako maximum pro to, abych ještě získal tu televizní šanci. Takže já jsem byl i připravený tady na tohoto belgického eskamotéra, který předtím trávil hodně času v noční Praze a bylo to na něm trošku jakoby vidět. A kdyby ti tenkrát, ukop hlavu, tak bys vlastně poděkoval a šel bys dál, že? No, já bych si sebral tu hlavu a vyhlásil tu vítězku. Jasně, takže já jsem opravdu byl jako schopný absolvovat úplně cokoliv a byl to jeden z nejvíc stresujících jako přenosů. Já jsem vyjížděl na takový rampě, takhle to začínalo, takhle jela rampa. A já jsem se jenom díval do očí těm lidem, kteří vedli tu televizi. A jenom jsem věděl a oni, tak se ukaž. To bylo jako strašně stresující. Ale vlastně tím pádem, kdy mě tady ukop tu lahev na hlavě a ten pořad měl sledovanost, ne díky mě, ale díky těm holkám a díky tomu scénáři, tak vlastně díky tomu odstartovala jakoby moje druhá televizní kariéra. No. Takže to je pro mě hrozně důležitý. Ty máš víc kariér, ty jsi dokonce velmi schopný herec. No to ne, ještě. Jak ne? Tak to mě zajímá. Takže pane Chládku, naposledy. Vy tedy tvrdíte, že vám zmizely vaše děti? Ano, úplně. Beze stopy. Beze stopy. No nic přece nemůže zmizet jen tak beze stopy. Já nevím, třeba švestky z kompotu taky nemůžou zmizet beze stopy. Po nich zůstanou pecky. Pecky zůstanou. Ne, samozřejmě chci tím říct, že okolnosti zmizení vašich dětí samozřejmě důkladně prověříme. Ale nebojte se, já jsem jednou vyšetřoval v Kolíně ztrátu dětí a nakonec se ukázalo, že ta ztráta nebyla obyčejná ztráta. Ale mě to překvapuje vždycky Libor a on to dělá... Stávka herců. Ne, on to dělá i v tom pořadu. On vždycky najde jako takovou sadomasochistickou ukázku, která dehonestuje jeho samýho, což já jsem strašně rád. Ale tohle to teda nenašel, protože tohle je lepší, než jsem si myslel. Jestli ten seriál s tím kolečkem vyjde, tak tam máš roličku. Já myslím, že to bylo dobrý, že jsi si zahrál. Ne, hezky. A mimochodem ty prý, ale máš sám rozepsaný v šuplíku nějaký scénář? To máme, máme spoustu scénářů, spoustu myšlenek máme. To je tak, jako, že vlastně si pokládáme... Když si koupíte náš scénář, dostanete dvojitou plstěnou deku. A teď speciální výzva pro majitele anebo managementy televizí. V případě, kdy dáte našemu seriálu šanci, jsme připraveni sehnat i dva herce zcela zdarma do epizodních rolí. No ne, tak... A navíc jsme ochotni v tomto seriálu hrát zadarmo. No v mém případě hrát. Vyskytnout se. No ne, já si myslím, že člověk musí pořád přemýšlet přece jako na dalších variantách, co dělat. Nic není jistý, takže... No podívej na mě. No. Jde ti to. A tohle já neumím, takže já se snažím psát.
No dobře, a tak ale ty bys mohl produkovat, ne? Tvůj kolega, ten dneska úspěšný producent, Leoš Mareš, ty jsi to vystudoval produkci, tak no, nejhorší můžeš... Ne. To není v nejhorším, já se k tomu člověk musí dospět, ale naštěstí já musím říct, že v tuhle chvíli ten čas vrstvím mezi dva pořady, který máme na Primě, to znamená ve čtvrtek Inkognito a v pátek Máme rádi Česko, ke kterým se snažím neže psát scénář, ale aspoň to nějak jako rámcově připravit. A k tomu mám dvě krásné malé děti, takže jakoby zatím nemám čas na nic jiného. Což mě mrzí, protože těch projektů, co máme v hlavě tady s Jakubem, tak těch máme hrozně moc, ale pak to vždycky skončí, jestli to jenom řekneme, že to je. No jo, no, ale to je tím, že ty háčkuješ a já se starám o děti. No. Holci, člověk musí jakoby určit ty priority. A musí si říct, že když ty děti jsou tak hodně, některé věci musí jít stranou, takže já jsem rád, že jsem se mohl dneska přijít, že no. Dneska má dítě moje bývalá žena, moje holka odletěla pryč, takže já si můžu konečně v klidu zaháčkovat. A já teda... Taky se nenech rušit. No. Ale prosím tě, ale já vím, že tobě to šlo ten biznis. Já vím, že už na střední škole nebo kde jsi kšiftoval ze stravenkou. Jo, jo, no zále. Tak takhle, to není ale moc producentský biznis, to je standardní vexel. No ta hranice je často velmi jako... Je, samozřejmě, ale devadesátky byly divoký. Já jsem to vzal takhle, prodával jsem školní stravenky úředníkům finančního úřadu, což bylo samozřejmě lukrativní. Jak to fungovalo, kdyby se chtěl někdo... Tak to bylo úplně jednoduché, už je to promlčený, ale samozřejmě my jako studenti gymnázia jsme to měli trošku za levnější podmínky. Ne všichni, to jsem si vypočítal, byl dobrý na matiku. Děku? Já jsem si vypočítal, že vlastně ne všichni studenti, který znám, tak samozřejmě si kupují ty stravenky, takže najednou jsem všem řekl, pojďte si všichni koupit ty stravenky, já je od vás vykoupím. Takže nejdřív se narostl obrovský zájem o ty školní obědy a pak jsem to prodával těm mladším a hladovým úředníkům z toho finančního úřadu. Samozřejmě na tom bylo docela slušná jakoby marže a taky z toho pak málem byla dvojka skování. Ale jako biznis to bylo jako docela vlastně lukrativní, no. Business. Ale pak se na to přišlo, protože vlastně ty stravenky pro studenty měly jakoby trošku jinou barvu proužku než pro ty finanční úředníky, který se následně museli vydávat za studenty toho gymnázia, což v některých případech starších mužů bylo trošku složitější. Takže tady ten business plán trošku valíroval, ale jakoby, jako špatný to nebylo. Myslím, že třikrát jsem vyrazil na večeři sám. Dobrý, a přitom tobě to plánování vždycky šlo? Nebo ty seš takový ten plánovací typ, ne? Seš ten člověk, co jako má naplánováno. Jak dlouho máš jako naplánováno dopředu? No tak určitě 2 roky vidím, tak nějak jako konkrétně se snažím vidět. Co znamená konkrétně? No tak konkrétně. V měsících? Ne, no tak 2 roky vím, co bych chtěl ty další 2 roky nějak jakoby dělat. Že mám tam nějakou tu vizi. Že třeba z hlediska sportu vím, že v roce 2026 se tady bude konat mistrovství světa v krasobruslení, tak to je nějaká vlastně taková jako bod, ke kterému člověk tak třeba jako směřuje. Jo, takhle. To chápu, operní pěvci to mají prý i na 5, na 8 let dopředu a ty prý už máš naplánovaný i náhrobek. To mě taky, že už jsi takhle dopředu. Jako. Jo, jo, jo. No tak dopředu to nikdy nevím. Já taky akorát nevím, kde budu přesně bydlet. Ale já zase... Nápis je důležitější. No. A to máš co tam připravenýho? Já jsem vám to říkal. Mně to přijde vlastně po tom finálním okamžiku vlastně trefný. Jakože tam nic výstižnějšího nemůžeš mít. Já jsem vám to říkal. Tomu rozumím, ne, to není nic lepšího. Písničku máš taky připravenou? Ano, pojď stoupat. Plánovací typ. Pojď stoupat jak dým. A nebo mám rád vůni tvý. To ne, to pojď stoupat jak dým je vlastně jako... To mám rád vůně až jako rozjančený. Ale stejně je mi jasný, že tu muziku nakonec bude vybírat Jakub, takže tam bude Mám rád vůni tvý. Jako do krematoria, jo? No určitě, tak já... Může dát klidně, já jsem teplej. Jako live? No tak je to samozřejmě varianta. To mě nenapadlo. A vlastně, když se to... Kdyby jsme si lehli do toho... No ne, kdyby se odebřela ta... spolu, že bych si přilehnul. Já myslel čistě, že v tom krematoriu bývá teplo v těch pecích. Ne, já tomu rozumím. Je to samozřejmě... Já tě v tom samotnýho nenechám. Neblázni, jdu za tebou. Tak to děkuju. Tak vidíte, už máme několik variant. Tak přijďte se podívat, až za to bude. Za tebou ty džíny jdou. A děláš, co děláš, tak tobě mě to táhne blíž. I Lucka tam bude. Je dobře. Už se formuje i sestava, člověče. Jsem nečekal, že to půjde takhle rychle. Taky jsem nečekal, ale těžko pozvat je nemůžeme. No ale až se to někde oznámí, tak... Lucka nám dá na cestu marmeládu, aby jsme nejeli na Lačno. Ne, já myslím, že to ještě dlouho nebude muset nikdo přijít. No tak to snad. Je ta písnička, ne, ještě. Ne, já tak, hele, snad ne. Ještě plánu, máš tam to krasobruslení. Právě, no. Potom krasobruslení už Bůh ví, ale... Do krasobruslení nám vydrží do krasobruslení a do dalších konňů v O2 Arena.
No jo, ty jsou ty možná taky, no. Tehdy? To já nevím, to nevíme. Teď se přesunula tahle nádherná věc, se přesunula, tuším, že to bude v Riádu a uvidíme, co se bude dít pak a jak to bude dál. No, ale tam mají trošku jiný pohřby. Každopádně my tě Libor budeme sledovat. Děkuju moc. Libor Bouček. Už asi přijde taková jedovatá teta na zápraží, jo? Hele, ale se řekne, a teta vždycky to okomentuje. Pojď dál. A já nemám, ty jsi mě nic nepřichystal jako zábavu. Jemu zdal prostě háčkování a já budu koukat. Ne, to on měl zjít domů jako za domácí úkol to udělat a přinést mi to o víkendu. Abych ti rád nějak pomohl, ale já z tohohle můžu udělat vlaštovku.